Dneska mám tu čest tady mluvit o dartu, a takže to vypadá trošku jako kdybych byl nějaký expert na dart, ale upřímně řečeno dneska neexistuje žádný expert na dart, protože je to tak mladý jazyk, že prostě jako já jsem v tom naprogramoval třeba dvě trošku řekněme středně velké aplikace a už to ze mě dělá jakoby experta. A to je na tom podle mě to hezký v tuto chvíli na tom dartu, protože vy teďka, jestli budete absolvovat ten hackathon, tak vy na konci neděli budete taky jedni z třeba z 50 expertů na světě, kteří jako ten dart umí. Ten hackathon, který kolem toho je, tak se neodehrává jenom tady v České republice, ale je to vlastně věc, která je globální, děje se, už se dělá minulý týden v Indii, myslím, a v São Paulo. My budeme zítra a pozítří používat verzování kódu společně kolektivně Git. A to teď mluvím především pro ty z vás, kteří ten Git uvidí zítra poprvé v životě, tak na rovinu, budete z toho umírat, bude vás to trápit a budete u toho sténat. No, někteří lidé, zvláštní lidé, potřebují mít na Git grafické uživatelské rozhraní. Existuje ke všem prakticky Git příkazům, existuje operátor pomlčka, pomlčka, force. Ten operátor je zlo. A nikdy, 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 rozhodně ne zítra a pozítří, ho nikdo z vás za žádnou cenu nepoužívejte. Protože Git je chytrý. Nepoužívejte pomlčka, pomlčka, force. Pak napíšu git commit a tady, pozor, velký zádrhel a pro začátečníky velký problém, protože já, když udělám commit, tak ten commit musím pojmenovat. Musím říct, co jsem udělal. A říkáte si, omg, teď já to chci dostat ke kámošovi, co bych tomu jako něco tady psal. Jo, tak já tam napíšu WTF omg. Když uvidím někde WTF omg, tak vám řeknu, že jste fail lidi.